Kralovský tenisový oddíl uspořádal Memoriál Lubomíra Nácovského rekreačních hráčů. V sobotu 12. září se hrály čtyř hry. Hrálo se na jeden set, pouze finále na dva sety. Po utkáních ve skupinách se stanovilo pořadí dvojic. Ty potom bojovali o první místo a o páté místo. V boji o první místo se utkali Machan Náhlovský v modrých drezech s dvojicí Šíma Novák. Viděli jsme dobrý tenis s vtipnými prohozy a tenisovými smeči. Někdy to i technicky zaskřípalo, ale to už k rekreační hře patří. Obě dvojice bojovali s Elánem, Šíma s Novákem zvítězili 6-4 a 6-1. V duelu o třetí místo byli úspěšní Vlasák s Pochobrackým, kteří hráli proti Malíkovi a Šafaříkovi v tmavých drezech. Dobré zákroky občas skončily k malé radosti jejich autorů v autu, ale nasazení obou dvojic bylo obdivuhodné. Vítězství 6-1 znamenalo pro Vlasáka s Pochobradským pěkné třetí místo. Utkání o páté místo byly úspěšní bratři Fuchsové proti dvojici Trčková roubal. I tady se bojovalo s Elánem, kde rozhodly nevinucené chyby. Konečné umístění v turnaji dvojic vyhlásil ředitel turnaje Milan Janda s asistentem Markem Petrovičem. Třetí místo obsadili Vlasák s Pochobradským. stříbnému příčku si vybojovali Machan a Náhlovský. A pohár za vítězství v turnaji si převzali Šíma a Novák.